Jak se cítí dráček, když jde nahrávat Dead Space? Mám radost, že jsem tady. Jo. Na zelenýčky, vítejte u dalšího Dead Space. Nevím, proč to za mnou tak podivně poblikává. Mám pocit, jestli to není jenom nějaká texturová chyba. A nebo se hra snaží být o něco děsivější. Vidíte to? Vidíte to? No tak nic. Asi to bude normální. Tak jo. Jako vždy. Já je trošku připomenutí, kde to vlastně jsme. Pokud si pamatujete, tak do Ishimori narazila něco jako vojenská loď. Ano, přesně tak, vojenská loď. A my momentálně prohlížíme tuhle vojenskou loď. A na ní jsou mimozemšťani. Jak nečekané. Nevím, já nevím, proč dneska beru takovýhle hrozně divný styl komentování. Měli jsem vůbec zmatený z toho, co se tady děje. I see you there. Try something funny. Oh, bože, tak jo, velký prostor znamená velký problém. Vidíte to? Ventilace všude, krev všude, ketchup party. Jo, myslím si, že dneska to bude zase další příjemný den v mrtvém vesmíru. Karanténa! Jo! Really? It... What? What? Tohle vidím poprvé. Kdy tlusťoch v sobě má ukryté miminka. A nebo to byla maminka a měla v sobě miminka. Kdo ví? Kdo by potom bral těhotnou maminu do vesmíru? Fuj. To nechtějte ani vědět, proč by tam... Aha! Are you fucking kidding me? Burn! Burn your heretics! Pokud nevíte, co je heretik, najděte si slovník a začněte překládat. What? Ale ne, jau! Burn! Ej, ne. Ježišmarja. Draku, vzpomínej si kvéčko, jo. Tady mám zbraň. Špatně. Jo. Už se blížíš. Pomalu, ale jistě. To jsem fakt divně vykňukl, nebo já nevím, jak to nazvat. Au. Pane pryč! Pane... Hej, no tak! No tak! Vy mutanti blbí! No, jasně, jasně! Ještě někdo? Ještě někdo? Dolikne to tam? Bum. Počkat. Jako vážně? To teďka mám vyplýtat tuhle ránu. Dobrá. Děkuju hro. Děkuju. Co? Kolik nábojů? 6. Paráda. Jako upřímně, čekal jsem, že umřu. Ne, fakt, jako... Teďka viděli jste, že... Toto jsme měli celkem hodně na kahánku. Tak co počkat, fajn. Vidím, že umírání asi nebude na našem seznamu, ale jako ta výbava. Normálně dejte mi světelný meč, já se tady normálně prosekám. Já nepotřebuju nic jiného. Seek your glory. Mm-hmm. Ten armor bych možná chtěl. Nevypadá špatně. Já takový chudolinký údržbář tady na lodi a bojuju tady s armády, tady s infikovaných mutantních mimozemšťanů, no prostě. Normal day, in job.
jasně, že jo. Ne, nebyla to ta posilovna? Tohle asi byla posilka. Tohle byla posilka, podle mě. No, super. Fakt já začnu dostat tak dementní náboje, jo. Vždyť já tuhle zbraní nepoužívám, proč na ní nacházím všude náboje? No. Energie do laseru. Co mám asi v ruce? Co to je? Laser? Žeby? Žeby. Jdu správně? Jo, jdu správně. Okidoki. Obchod. Super. Nenašel jsem po cestě laserovou zbraň? Ne. Proč bych nacházel laserovou zbraň, že jo? Pulzní puška. Tlaková zbraň. Laserová pistole. Krátkosahový kinetický zesilovač. No, zajímavé. Nemám ho u sebe nikde. V trezoru ho nemám. Tlaková zbraň. Kdy tohle co mám je tlakový odpalovač energie. Tak jako... Řekněte mi, jaký je mezi tím rozdíl? Ano, Susi jistý. Tak, plazmová energie, bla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 bl
Až na svoji laserovou pistoli. Pistole, pistole. Ježišmra. Já nevím, proč dneska se teďka u tady toho let's play takový zvláštní. Mám pocit, že se chovám jinak. Tři uzly. Jo, uzly jsou dobrý. Moment. Já vím, že mám plný inventář, ale já chci náboje. Já věřím, že je dlouho nenajdu. A se svým zběsným střílením z této zbraně, já se budu celkem potřebovat. Tak, jdeme dál. Ale kdo to tam přeho? Bych ti rád pomohl. Ale nejde to. Chudák malej. Tak jdeme dál. Pomoct mu asi nelze. Opovaž se. Opovažte se, někdo na mě vyskočit z té ventilační šachty. Nebo co to je? Tak. What? On je živej! On je tu někdo živej! A kam běžel? Jsem trochu zmatený. Co to? Zamknu to. Mhm. Co, poběžím za ním? Možná běžel tu dma. Ne. Jako... Takhle. Přemýšlím nad tím, že tuhle část možná vím, co se tady bude dít. Protože nejsem jediný, kdo hrál... Koho znám, kdo hrál Dead Space. Co já se tady vlastně snažím teďka jen tak mimochodem? Můžeš trochu do strany? Tak. Děkuju. What?
Fajn. Počkat, já myslím, že už jsem mrtvý, ale... Hej, no... Sakra, že jsem zatím. Co ještě po mně chcete? Jako... To prčic! No tak... Co po mně chcou? No... Jasně... Jasně, a teď jako co čekáte ode mě? Jako že si... Že půjdu a z milosti tady jako umřu? A jako kam mám jít? Jo. Ne, nepochopil jsem to. Fakt, že ne. Fakt, že ne. Aha. Jo, už to vidím. Už to vidím. Jo. Tak co? Odkud? Odsud? Jo, to je fajn ještě. Tak jo. Tak. Počkáme. Proběhneme. Tak. To je ono? To jsi měl udělat? Jo, mám jít dolů. Jo, myslím si, že to je mrtvola, to jsou tak divní fleky na zemi. No. A teď jsem tady. Čeho jsem tím dosáhl? Myslím si, že ani ne tak podstatné věci. Možná. Počkat. Co to? Proč bych semka chtěl nějak chodit? Teďka fakt nechápu. Teď fakt jako... Byl fakt tady ukazatel. Sami jste to viděli. Dívejte, ukazuje mi to, ať jdu dolů. A přitom nic? Počkat. Počkat. Teď? Ne. Dráček uhoří. Proč ne, že jo? Vůbec nechápu to. Směruje mě to tam dolů? Odkud jsem přišel? Ne, chci abych šel nahoru, jo? Tak, já půjdu nahoru, jo? Semka. Kdybych bych normálně mohl vykouknout a toho střelovat, si ne? Tak jo, no, tak jako na větší pí. Půjdeme kupředu. Řekl jsem, že půjdeme kupředu. No tak! Zase tak daleko to nemůže být. Aby mi to zase daleko uškvařil prdel. Ještě do prčic! Sakra! To mě fakt baví, tak jako mám rád Dead Space, jako... Ne, já se z toho nevymotám, že jo? Ježišmarja, zase jsem úplně nadšený. Mám radost z téhle hry, fakt bez vás, 100% ING. Když mě hra dělá tady takový naschvály a brutální. Tak jo. Když s tímhle pomalu nejde hnout, oni ode mě čeká, já nevím co. Tak. A. Dobrý. Hej, vrať se. No, jak se mám sakra vrátit?
Ne? Takhle to nejde. Jak prosím? Mhm. Fakt ho, děláš to fakt naschvál normálně. Já nevím. Co mám asi podle vás dělat? Tohle nefunguje, tamto nefunguje, nebo co s tím mám sakra udělat? To tam mám doběhnout? Tohle snad není možný. To snad není možný. Já tomu fakt nevěřím, jako co to sakra... Co to za demetní úkol toto, nebo co tady... Počkejte. Mise. Přesaním střepat, jeden ze zbraných modulů Valoru přichází na radu, otevřel a po celém skladu nerostných surovin se rozdělil vysoce radioaktivní munice, únik radiace způsobil šok automatickému. Uzavřením Valoru přestaň mi s tím třepat do prčic. Abych se tam dostal, musíme napřed sklad od munice vyčistit. Vojenská loď Valoru narazila do... Stůl dovnitř. No, a tady co? Trošku za ten sloup. Ne, sloup mě neochrání, jo. GG. Aha, ne, tudy ne, tudy ne. To je demence toto. To je demence. Tak jo. Mhm. Ezeka chytá mrtvice. Bože můj. Tak jo, to bude dobrý, draku, to bude dobrý, ty to dáš, ty si věříš, ty seš dobrý, ty na to přijdeš, protože co, seš draštitka.cz a ty musíš na to přijít. Nikdo se tě neptá, jestli chceš na to přijít, ne, ty na to přijdeš. Prostě... Cení náboje a kde skončili? Teď! Ne, brzo. Ach, můj bože. Teď! Aha, já se k tomu přiblížím a mě chytne mrtvica, jo? To je to, že hra neumí nic sakra vysvětlit. Nic! Takový hry začínám nesnášet. Hlavně, že mi tam vede, já nevím kam. Skrze nic. Do nikam. Ale neřekne mi, co mám dělat. Kolem toho projít nemůžu, vrátit se taky moc nemůžu, tak jako... Co asi mám dělat?
kdyby si máš on šlo nějak pohybovat dozadu. A, dívejte na to. Já potřebuji, aby to jelo dozadu, ale to nejde. Tak počkat, jedině takhle. Jdeme. Chuj. Jo, aha. No prdele s tím, fakt. Tak. Jdi doprostřed. Bam. Bam. A teď jako co? Kdo to taky neočekával? You got it? Oh my god. You got it. That's the piece we need. Get to the crew deck. Jo, ještě počkej, já si tady vyberu pár věcí, jako jsou totálně plamené, ano, no, no stres. Tak co nám je vyběhne? Mám vůbec tu majít? Kablam, kablam. No! Tak čau. Chudák. Byl jsi dobrý kámoš. Měl jsem tě rád. Jak se jmenoval? Ahoj! Stůj! Ani se není. OK, dobrý, zmrazil jsem ho v čase a prostoru. Já nevím, já mu radši budu utíkat, protože já mám takový pocit, že to je zrovna takový nesmrtelný zmetek. OK, tak jako je smrtelný, akorát že já tady trošku magořím. Tak jo, za záda. Sakra, sakra, sakra. Lepší ovládání fakt nemohli vymyslet. OK, fakt skvělý. No tak, zmráš ho. No tak, já nevím, kam mu mám střílet, no tak, přestaň se. Jo, dobrý. Dobrý. Vem si tu zbraň. Nečekej na nic, střílej. Oh, dobrý, rozstřílel jsem ho, díky bohu. Vypadá to tak. Jo. Hammond. Chudák Hammondík. Tak aspoň víme, jak se jmenoval. Tak. Ale mně přišel takový sympaťák, on nebyl zlej. Ach jo, on musel zrovna postkat tak tam monstrum, chudák nevěděl, jak proti němu bojovat. Jasně.
Ne, to já tady pozbírám ještě pár věcí. Co, tady něco vybuchuje, ani jsem si nestěl všimnout, jak jsem zaneprázdněný vykrádáním celé lodi. Ano, pracuje se na tom. Pracuje se na úniku. Materko, pojď. Šup. Tějíčko, pojď se mnou klidně. Tak. Kde je to tělo? What? Jedu vůbec někam? Doufám, že jo. A myslíte si, že já tomu teďka nepracuju? Že si tady normálně koušu nechtěl a nedělám nic? Kablam. To jsou aspoň efekty. Aha, na druhou stranu, jo. Tak, tudy? Jo, tudy. Spin my world round round. Ty tělička jsou vždycky dobrý, mají nejlepší fyziku. To fakt musíte uznat. Tak co? Půjde to? Tak. Jo, jdu správně. Tak, zdoušek, prosím. A znovu jsme doma. Naše milá Ishimura. Ujítací výbor! Ježišmarja! What? To znamená, že dozdě umřel nebo co teďka? Tak už jsou i na lodi, jo? Už jsou všude. Lavice. Jak rád tě vidím. No. Myslím. A což možná dělám chybu, že dělám, ale myslím, že asi budu chtít rozšířit kapacitu. Tak. Mini ani tak nepoužívám. Myslím si, že to chce víc přežít. Ale to chce až aspoň několik set uzlů. Fuck. A žádnou jinou zbraň ani tak nepoužívám jak tady tuto. Tak jako... ano. A teď... chci jít do kapacity, anebo do kapacity. To je těžké rozhodování. Ale dám kapacitu. Ano, budeme mít tolik nábojů, že se z toho pomineme. Tak. Dál tady nic není. Až na tuhle krabičku. Krabičko milá, peníze schováváš si pro mě, děkuju. A nevšiml jsem si tady po cestě žádného obchodu. Tak doufujeme, že tam kam půjdu, tak bude obchod. Jo, jsem na správném místě. Tak. Tak kam jedeme? Jakou jsme ukončili misi, ať aspoň vím. Jsme při náletu. To je originální název. Chci hru uložit a napřeju si tuto úžasnou, ten úžasný moment uložit si na svůj pevný disk. Tak, a kam to jedu? Tak. Aha. Isaac, I've located the shuttle Hammond found. Shit. No good. That shuttle's brain dead. Someone removed it. Ne, fakt. God knows why. There's three of them scattered around the deck. I'm downloading their locations. I can't access the doors from here, so you'll need a crew key. If you can find those parts, I think we can get that shuttle operational again. Zajímavé. Jako kdyby tady něco normálně fungovalo, to bych se normálně divil. A hello.
Proč mají všichni zavázané hlavy? Nelíbí se mi to. Oh, bože, uvidíme kam se... Kam jsme se dostali? Někde někdo mluví. Bože můj. Mám špatný pocit z tohohle. Mám špatný pocit. Ale tak uvidíme, uvidíme. Uvidíme částky, co jsme to vlastně získali. Jsou mutanta. Buď jsem to trošku... Jo, vlastně inventář. Diamantový polovodič. Oh la la, ano, jsem si jistý. Jsem si jistý tím, že chci prodat diamantový polovodič. A napalm, palivo, náplň do plamenotu, ano, ano, trošku napalmu. Já vím, že to... Ne, doufám, že nespíváte to, co si myslím, že zpívajou. Hlavně to přestaňte zpívat. Hello? To bylo nutné? Já si myslím, že ne. Ale vy jste to udělat museli prostě. Potrápit moje nebohé nervy, které už jsou tak v kyblíku. Dokonce lavice. Ne, fakt nespívejte to. Nespívejte Little Star, prosím ne. Mě už jenom ten trailer, když jsem to poslouchal, ale normálně už ten způsob, jak to zpívají, mě děsil. Tlačítko pauze pro ty, kdo mají zájem číst. Bohužel já fakt nemám moc času to číst, počkat. Tup, dobrý. Obytná část. What do you cling to when all must seem so utterly hopeless around you? Dr. Cross was a trophy. She had faith. And now she awaits her transformation. A rebirth. Are you ready to ascend the Sutapo? Of course you are. Have no fear. You will play your part. Witness the conviction of a true believer! They're ready. Take them. Embrace them. Boing. A hned napluté jak prkno. Jo? Zmetko hnusná. Tě... Bych mu spíš jemu přál, aby ho to rozdrápal, než... Chudáka Hemonda. No tak. Proč je tady tak zabarikádovaný? Aha. Co může se na tebe kouknout? No ty teda vypadáš, ti řeknu. To mám mít jako po něm? Asi ano.
asi mám nějaký zájem ho chytit, jak to vidím. Super. Jeď nahoru! Nechcu vás! Já vás nechcu. Fuj! Tak jo. Jak z toho ven? Oni tam se na mě budou čekat, ale. To je dobrý zádrhel. Tak jo, no. Já nevím, proč to mám totální nahlas, ale dobrá, jdeme na to. Tak. No tak, nechte mi. Tak. Super. Hrajeme se teleport. Tak. Auč. Kde jste vy mrchy malý? Šmer, přestaňte do mě narážit, kde jste? A ty vole, fuj! Jo, zmaďo! Tak, a ještě kde jsou ty ostatní? Oh! Tak, a je to. Bože můj, takhle nechutně dva k výtahu, jo? Se dá hodní. Vás normálně miluju za tohle. Ah, bože. Ah, plesk. Tak, zase tady toto. Hej. Ta ruka jenom se natáhla. Ty! Tady hrají šipky zřejmě. Tady to vidím. Aha. Jo. To jsou ty se... Dobrá. Jedna věc... ze seznamu by byla. Zřejmě. Nevím ale kam... Mě by hrozně moc zajímalo, kam šel ten psychopatický doktor. Tak co mi tady bude koukat? Nic. Až moc podezřelé, až moc jednoduché na mě. Já myslím, že jen tam, že mi... Mr. Clark, I really must speak with you. I'm very close to your position and I know you want to hear what I have to say. I can explain all this. So what happened? When you have the nav cards, I'll let you into the security station. We must talk. Hurry. Mám věřit neznámému člověkovi, že mi chce pomoct, jo? Bože, prosím, dejte mi někdo sivovací checkpoint. Neřekl jsem, dejte mi minimum jeho dodržky, ale prosím o sivovací checkpoint. Ježiši Kriste, ještě tady zrovna takovýhle blbosti. Řešit. A ty jsi... Ty jsi zalez, odkud jsi přišel. Tak. Ježiši Maria, ještě jeden.
Vidíte to? Tak už chcipni. Ježiš, kolik toho tam má. No, bezva. Bezva, bezva. Jsem nadšenej. On ještě má furt to jedno chápadlo. Běž do prčic. Teď je to špatně vidět. No, konečně. Zgební. Ani z tebe pořádný loot není. No, blbý lékárničky. Fakt děkuju pěkně. To jsou fakt tady nejlepší momentky z Dead Space. Normálně vystříhat si to a nevím. Breče nad tím. Já nevím. Záchody. Mhm. Doufám, že mi ta návštěva stála za to. Jaký penis. Dejte mi ten checkpoint. Come on. Chcu za tímhle výtahem checkpoint. Omlouvám se vám za tohle dnešní video, že asi s ním hodně naštvaně. Ono to možná bude i pravda, že jsem celkem naštvaný, ale ne na vás, ne na nic jiného, možná trochu na hru, ale... Sjevovací checkpoint. The life support system in sleep block B has been shut down. You'll have to find an override nearby to get through the door. Ano. No to jsem potřeboval si, že normálně mamuta v pozadí. Konec světa, aha, dobrý název. To je fakt konec světa, já jinak doufám, že za chvíli skončíme tady ke Dead Space 1 a jsem taky zvědavý, jak bude vypadat Dead Space 2. Myslím si, že o něco možná stejně, možná trochu lepší grafika, uvidíme. Jinak doufám, že se vám naše video líbilo, pokud ano, nezapomeňte like a odběr, pokud se vám něco nelíbilo, tak napište co a proč. Zatím se mějte, další kat se zdar a u příštího videa. Čau streamu. Šuka s vámi.